tématu dnešního videa a dnešní video bude takový jako povídací o šití a chci vám ukázat nějaký látky, který jsem si koupila pro sebe. Tady nejsou na e-shopu, jsou jako opravdu moje, jsou to tkaniny ve směs, i když teplákoviny tady mám dost. Protože jsem vlastně zjistila s podzimem, že nemám co na sebe, což jako standardně zjišťujeme my holky pravidelně asi, ale já teda opravdu teď jakoby nemám co na sebe, protože se mi nějakým způsobem změnila postava a v některých věcech už se vlastně vůbec necítím, tak jsem si řekla, že to trošku jako obnovím. A chtěla jsem vás tady ještě trošku jako namotivovat nebo prostě říct třeba, proč já šiju. Já teda šiju, protože nic jiného neumím. Protože jsem to chtěla dělat vlastně od 9 let a dneska s odstupem té doby, kdy to dělám opravdu dlouho, tak vím, že mi to hrozně pomohlo a pomáhá. Naučilo mě to trpělivosti, pokoře. A myslím si, že speciálně v dnešní době jakákoliv tvořivá činnost a ruční práce je důležitá hlavně pro tu mladou generaci trošku jakoby je odvést od počítačů, protože to jde jako napříč všema generacema, to není jenom o těch mladých, prostě se neumíme soustředit, neumíme udržet pozornost třeba ani 15 minut nebo 20 minut. Já to vidím i na těch sociálních sítích, kdy prostě za 15 minut mám ušitý tohle a tohle. No já za 15 minut přijdu do dílny, rozhlídnu se tady a vyndám si látku. To mi trvá prostě tak nějak zhruba 15 minut. Vůbec si nedovedu představit, že bych něco ušila za 15 minut. No, možná pytlík na bombony, jo. Ale úplně, jako ještě to musím nastříhat taky, že jo. Takže úplně nevím a právě to šití je úplně skvělý. Jakákoliv vlastně ruční práce nebo cokoliv tvoříte. To určitě víte, protože tenhle kanál sledují jenom tvořivý lidi. Tak vlastně nás to nutí udržovat tu pozornost, pracuje nám to s neuroplasticitou mozku. To znamená, je to dobrý i pro někoho, kdo má deprese, kdo má traumata. Prostě šití, ruční práce, úplně fantastická věc. A já třeba, když jsem byla malá, mladá, tak vlastně šili skoro všichni. Pak se to jako uspalo, utlumilo a dneska už zase teda šijou všichni. Akorát, že po té době, co se tady nešilo, už málo kdo ví, jak to má vypadat. Nechci říkat, že já vím, jak to má vypadat, já se vás snažím jen inspirovat k tomu, abyste nešli na prasáka. Protože to mě jako hodně baví. Další věc, která je v šití úplně za mě pořád fakt fantastická a dechberoucí, je to, že na začátku máte látku a po prostě určitém procesu držíte hotovou věc, kterou jste měli jenom ve své představě. A tohle myslím, že tady chybí. Takový to chci držet v ruce to, co mám v představě a ne to, co prostě zvládnu. Já nevím, jestli to říkám úplně srozumitelně, protože občas mám pocit, že se nechceme posouvat a vystačíme si prostě třeba, když to dám na šití s jedním střihem, což je dobrý, jo, jako pokud máme dobře udělaný základní střih, tak ten nám vystačí úplně na všechno. Ale je tam právě ta možnost té kreativity to měnit a vlastně z toho jednoho střihu udělat 10, 15 dalších úplně jiných a rozdílných věcí. A to je třeba i to, co mě vlastně baví na tom šití. Jako ty nekonečné možnosti, teď ještě jak jsou ty nový materiály, nový látky, ty tisky. Prostě jako teď se nám otevřely úplně možnosti, které jsou fakt skvělý a já jsem hrozně vděčná za to, že se díváte, že ten kanál sledujete. Tak vám teda ukážu nějaký ty látky, které já jsem si koupila a klidně mi pak napište do komentáře, co si budete šít vy nebo co rádi šijete vy. Já třeba úplně nejradši asi, což je úplně nejradši, to jsou kabáty. Úplně prostě to je za mě prostě krásná práce. Krásná, dlouhá práce, ale ten výsledek
prostě stojí za to. A vím to třeba i z kurzu, vím to i z online kurzu, že holky, které si zkusily počívkovaný sako, tak rozhodně neskončily u jednoho nebo u kabátu, protože stejným technologickým postupem se dělá právě kabát. Kabáty jsou nebezpečný, protože ten, kdo fakt chce jako něco umět, tak tomu propadne, protože zjistí vlastně, co všechno dokáže udělat. A to mě taky baví a proto mě baví vás inspirovat, protože dokážete to, co jste na začátku vlastně mysleli, že nezvládnete. Jdem se podívat na ty moje látky. Jedna, která mám tady nějaké látky na kabáty, to vám ukážu. Jednou z nich je normálně klasická vlna, šedá. Já jsem měla potřebu šedýho kabátu, protože už ho mám jetej a fakt mi není prostě, fakt je šílený už. Takže to mám to. No a pak jsem si dopřála svou oblíbenou barvu. A to teda, to je teda kašmírek, no. To je kašmír. Takže na to se těším moc. Pak tady mám ještě, to je taky vlna, ale to je na kalhoty. To je prostě krásná, splývavá, nekousavá vlna. Ne všechny vlny koušou, takže tohle je nekousavá, většina vln kouše. A pak, a z toho jsem ale úplně odvařená, jsem si objednala košiloviny v Miletě. Mileta Hořice, jestli jim se na Facebooku, na Instagramu, Mileta Hořice nemá ani e-shop, ani se to neprodá, musíte si napsat přímo do Milety, oni vám pošlou vzorník v počítači, i v tom počítači se dá dost dobře vidět kvalita té látky. Já musím říct, že jsem neměla v ruce kvalitnější košilovinu a že fakt to za to stojí, prostě úplně famózní, mají tam toho mraky. Já jsem si původně myslela, že si objednávám něco modrýho a pak, když mi to přišlo, tak jsem zjistila, že jsem zase objednala růžovou. Nevím úplně, co bych k tomu řekla. Asi nic. A už tady mám něco rozešitýho, tak vám to ukážu. Já jsem si objednala proužek a k tomu mají takhle rovnou jako kostičku. Což je prostě nádhera. Nádhera. Když to dáte dohromady. A hele, já už jsem začala dělat košily. Jo. Už jsem začala dělat košily. To se tak krásně šije. To prostě... Jako to šití prostě na té kvalitní košilovině. Vidíte, jak je to krásný. Já nevím, jestli to vidíte. Je to prostě nádherný. A hele, a tady mám ještě... Jo, a takhle si můžete hrát. Že vlastně já mám takhle ten... Všechny proužek kolem průkrčníku, tam teda ještě bude límec, tak uvidím, jak to bude vypadat. To mě jenom napadlo, tak jsem to udělala. A pak teda mám ještě z Milety normálně klasickou bílou košilovinu, která je prostě takhle krásná. Tahle ta konkrétní je v keprový vazbě. A pak tuhle. Hala, ale jak je nádherná. Já nevím, jestli to bude vidět na té kameře. Takže tato z týdne, já jsem úplně odvařená, to je prostě nádherná. Úplně, z tý jsem hotová. Tak ta je krásná. A já jsem si teda už ušila jednu košili, jak jsem říkala, že nemám co na sebe. A to je tato. A ta se mi teda líbí taky, to je viskóza. To je viskóza a tato se hrozně líbila i ta látka. Na Facebooku i na Instagramu. Tak tohle je taková jako košile. No, taková hezčí, řekla bych. Taková hezčí. A takže já se těším, že teď budu šít nějakou dobu, protože teď jsem nešila docela, musím říct. Na to se teď těším moc i vlastně na ty košile, protože kromě kabátu šiju i ráda košile. Já ráda šiju vlastně náročnější věci. A taky jsme ještě začali točit nový online kurz, který je teda na vaše přání. Neřeknu, co to je. Já osobně prostě obdivuju všechny lidi, kteří dělají rukama, kteří něco umějí vytvořit, protože vím, co zatím je. Ale taky vím, nebo je to můj názor, že to není věc talentu. Tohle je prostě jenom věc vaší píle a to, že se ty věci chceme učit. Ale
Bohužel jsme prostě v době, kdy se nic učit novýho nechceme, chceme mít všechno rychle. A vlastně dělat řemeslo nám přijde něco jako méně cenného a podřadného. Ale tak to vůbec není, protože prostě vytvořit něco rukama, z ničeho udělat prostě něco, a to je úplně jedno, jestli to jsou šaty, svetr, kalhoty, jestli prostě uděláte stůl, židli, je to jedno, prostě mluvím o řemesle, o rukodělné práci, o zručných prostě lidech, tak to prostě vůbec není nic méně cenného. A já bych tady možná chtěla i, protože to je i to, co já chci zpropagovat, a jeden z důvodů, proč to dělám, je, protože lidi, kteří něco umějí, pomalu vymírají. A není tady nikdo další, kdo by to učil. A mně to přijde jako hrozná škoda. A vlastně mi to přijde, aby jsme to ty další jakoby učili, přijde mi to jako povinnost těch lidí, kteří něco umějí. Já to tak mám a vlastně přijde mi vlastně hrozně divný, že to někdo považuje za méně řadou práci, nebo mi přijde prostě hrozně divný, že jako to prostě to nechceme dělat. Jo? A já to samozřejmě vidím, když to vezmu na svůj obor, já to samozřejmě vidím i na sociálních sítích. Propagujme tu ruční práci a jako jakýkoliv řemeslo, protože je to prostě krásný a je to za mě naprosto užitečně strávený čas. Rozhodně líp, když něco budu tvořit, a je úplně jedno, jestli to prostě budou šaty, kalhotky. Ježíš, teď mi psala jedna klientka, která si koupila akademii šití a má mý kurzy, poslala mi fotku, že prostě ušila svoje první kalhotky. A tak tam psala, jako jaký to nešlo. A samozřejmě, jako nikdo z nás, když dělá něco poprvé, tak to neudělá dobře. Ani já, nikdo. Prostě to není možný. Jo, protože to děláte poprvé. A pak tam psala, že normálně jako se rozbrečela, jaké měla pocit štěstí. A tohle vám nedá do pytle. Žádná sociální síť, nic vám to nedá. Nic nikomu z nás tohle to nedá, jenom ten vlastní prožitek prostě toho cíle, toho, že to prostě dokážeme, že prostě vylezeme na ten kopec a je úplně jedno, jestli to je prostě kabát, kalhotky a nebo pytlík na cvičky. Nebo že prostě uvařím čaj, který jsem předtím nikdy neuvařila. Je to úplně jedno. Tvořit něco a pomalu jít tím procesem, jo, který opravdu trvá spousty hodin, to není jako, že jako prostě za půl hodiny to mám prostě hotový. Je to prostě fantastický. Mimo jiné, když tvoříme, tak vznikají endorfiny a hormony štěstí, dopamin, který vlastně si vytváříme zevnitř. Jo, dopamin vznikne i když vám někdo dá like na sociální síti, ale to je ten rychlej dopamin, který jde zvenku do vašeho těla. To znamená, je to úplně stejný efekt jako alkohol. Jo, proto jsou prostě lidi závislí na sociální síti, jsou to vlastně feťáci sociálních sítí a jsou stejně nespolehliví jako jakýkoliv jiný feťák. Ale když tvoříme, tak vlastně naše tělo, ten dopamin vyrábí zevnitř. To znamená, jde jakoby z našeho těla ven, nejde zvenku dovnitř. A to je ten, který prostě vydrží, ten, který je hodnotný a ten, který nás sytí. A nám se potom po těle rozlévají ty hormonky štěstí a to pak můžeme dávat dál. Co dáme dál, když jsme prostě permanentně nasraný? Protože vždycky dáváme ze sebe jenom to, co máme uvnitř sebe. Takže bychom se měli starat o to, co máme uvnitř sebe. Protože to je naše zodpovědnost. A je na nás prostě, jak se rozhodneme. Tak já jsem se tady trošku jako rozvášnila, myslela jsem, že to bude trošku o něčem jiným, takhle dneska takhle povídací video o látkách, o tom, co vlastně šiju já, co mám rozešitýho. Ještě pokud byste chtěli, tak já jsem vytvořila akademii šití, ta akademie šití vlastně jsem ji spustila před necelým rokem a teďkon bude končit vlastně ta první etapa a je možnost koupit si ji teď jenom opravdu pár dní naposled za
výjimečnou cenu a v té akademii šití tam jsou všechny profesionální technologické postupy, je nabitá informacema a jsem si jistá, že ta akademie šití vás naučí šít, protože vím to právě od vás. A já z toho mám jako opravdu velikou radost, protože na začátku, vlastně před těma lety, když jsem chtěla vrátit šití mezi lidi, a na začátku byl vlastně jenom sen, jenom jako vize, nic jsem o tom nevěděla, měla jsem jenom sen a vizi. Je to úplně stejný, jako když prostě vezmete tu látku a máte sen a vizi. A pokud se rozhodnete jít po té cestě a nevzdáte to, tak prostě do toho cíle jako jednou dojdete. A já si pamatuju prostě památnou větu, kterou jsem slyšela tenkrát před těma lety, když jsem řekla, že budu učit. Co jako chceš učit? A já ano, šití. A chceš učit šít. Nikdo to tu nechce dělat, nikdo to nedělá, je to podřadná práce a ty to budeš učit. A pokud vám někdy někdo tohleto řekne, tak vzdát se je to nejjednodušší. Prostě mu ukažte, že to myslíte vážně. Aha, já jsem vůbec na začátku netušila, vůbec, kam mě ta cesta dovede. To netušíme nikdy. Je to prostě jenom o tom, že rozhodnu se jít po téhle cestě a po ní jdu a něco k ní patří. Ale v okamžiku, kdy se rozhodnu po té cestě jít, tak to beru ze všim, co k té cestě patří. Protože moje rozhodnutí, moje zodpovědnost a já chci dojít do toho cíle. Takže tohle dneska povídání, pokud chcete akademii ještě za v podstatě naposled za tuhle tu cenu, protože pak už ta cena bude jiná, budete mít všechny odkazy pod videem. Já se na vás budu těšit příště na YouTube. Klidně mi napište, co byste na YouTube chtěli vidět. Holky, prosím vás, nepište, že byste tady chtěli vidět, jak se šije kabát, protože opravdu není možné zveřejňovat na YouTube věci, které jsou součástí online kurzu nebo akademie šití, ale samozřejmě čím víc tady napíšete návrhu, tak já si budu moc vybrat a budu za ně opravdu moc vděčná. Protíkám, že neumím úplně všechno, ale budu moc ráda prostě za vaše náměty, za vaše podněty. Moc děkuju za to, že mě sledujete a budu se těšit. Tak se teda těším k šicímu stroji, protože budu šít. Mějte se krásně, užijte si krásný podzim a uvidíme se. Čau.